Zdar, tady Krťák a Káťulína. V sobotu se vidíme zde na pouti. Bude pouťový stream, máte se na co těšit. Dáme nějaký piva, uvidíme. Nějaký ty jointíky možná třeba, no. Pokecáme s lidma. A když někdo něco pošlete třeba, no, tak se tady i na něčem svezem kvůli vám. Takže víte, kam máte dorazit. twitch.tv/krts230z. Odpoledne někdy kolem jedný, druhý to pustíme, takže se máte na co těšit. Že, Káčulíno? Ano. Takže, víte, kam máte dorazit. Zdár.